právě tady jsme v Žatci, kde jsem navštívila právě 4. brigádu rychlého nasazení. Je to vlastně brigáda pozemních sil a viděla jsem výsadkáře, viděla jsem veškerý výcvik, jak se s naší zbraňovou technikou, tak jsem viděla veškerou samozřejmě výstroj. A dnes jsem tady informovala naše vojáky a já doufám, že se to rozkřikne po celé armádě České republiky, že máme podepsanou smlouvu na dodání helem, protože to je téma, které je často mediálně komunikováno. Takže například to je jedna z věcí, kterou doufám, že jsem vojáky uspokojila. Doufám, že z toho mají i radost. Stejně jako polní boty, stejně jako zimní boty a podobně. Čili viděla jsem především výstroj, ale zároveň se zabývala infrastrukturou, kterou tady vidíme i za námi, jak tady vlastně vypadají ty domy. A tady se domnívám, že opravdu je potřeba několik milionů na investici. V tuto chvíli už za mě bylo zadáno asi 41 velkých zakázek v hodnotě zhruba 52 miliard korun. A co se týká výstroje, mým cílem je, aby se o výstroji vůbec nemluvilo časem za pár let. To znamená, aby vojáci měli všechno, co chtějí. V tuto chvíli mohu sdělit, že přilby balistická ochrana je zadána. V tuto chvíli bude dodáno všechno podle harmonogramu. Očekáváme přes 14 000 kusů helem. Takže jsem ujistila dneska i vojáky tady v Žatci, kde jsem na návštěvě na 4. brigádě rychlého nasazení, že samozřejmě helmy budou. To samé se týká bot, ať zimní, tak goretexových, tak polních, kde smlouva je uzavřená a v tuto chvíli také budou dodány. Tam se jedná, myslím, o 160 000 kusů bot, takže vojáci nemusí mít strach, že by nebyli. To samé se týká maskáčů, kde samozřejmě dále plánujeme. Ukázky jsou naprosto skvělé, instruktoři perfektní, samozřejmě viděla jsem i slanění z vrtulníků, což je pro mě naprosto opravdu velmi pěkné, protože zhruba do 5 minut se slanilo 10 vojáků, což opravdu je velmi dobré. Viděla jsem samozřejmě naše padáky, jak ty záložní, tak ty celkové. Musím říci, že opravdu voják, výsadkář nosí na sobě mnohokilové, abych to řekla laicky, bágly, protože padák, včetně toho záložního, váží opravdu téměř 20 kilo. Pokud tomu má ještě nějakou výbavu, tak je to opravdu velmi těžké a klobouk dolů před kluky i dámami. Thank you.